Ahoj, děti! Probíráme stranu 40. Pojďme pokračovat druhým cvičením. Zadání si za chvíli přečtěte samostatně. Já si prohlížím příklady. Ano, je to stejný typ, jako jsme vyvodili v předcházejícím prvním cvičení. Pojďme si ho procvičit. 34 plus 6. Ano, váš zrak ulpěl na 4 plus 6. Vznikne nám, ano, to se rovná 10, takže 30, 4 plus 6, vznikne další desítka a to je, výsledek se rovná 40. Jedeme dál. 40, 5 plus 5, rovná se 50. 41 plus 9. Jaký je součet těchto čísel? Ano. 50. Pozor, 32 plus 8. 40. Tak já si myslím, že jste připraveni a můžete se samostatně pustit do výpočtu. Prosím, přerušte video, nebojte, za chvíli si to řešení porovnáme. Děkuji, tak jdeme na porovnání řešení. Přečteme si ale nejdříve zadání. Počítej. Výsledky příkladů, které obsahují čtyři desítky a žádnou jednotku, vybarvy žlutě. Tak, výsledky příkladů. Nejdřív ten výpočet. Jednoduchá kontrola. Ve všech sloupečcích. Jsou stejné výsledky 10, 40, 50. První byl vždycky příklad do deseti, který nám pomáhá v těch dalších příkladech. Tak kontrola jednoduchá, a teďka ta druhá část vybarvování žlutě, které obsahují čtyři desítky a žádnou jednotku. Takže všechny čtyřicítky jsou zabarveny žlutě. Jednoduchá kontrola a jednoduché řešení. Máte to všechno správně, že ano? Výborně, gratulace.